Další píseň napsal v originále Boris Vian, francouzský básník, francouzský prozaik, malíř, hudebník. A zpívali někdy v 60. letech, koncem 50. let, někdy na přelomu 60. let. A já se domnívám, a proto ji hraju, že nejen tehdy, ale i dnes by měla zaznít, a to co nejhlasitěji. Pánové nahoře, já píšu vám dnes psaní a nevím vlastně ani, budete-li ho číst. Přišlo mi ve středu do války předvolání, je to bez odvolání, tím prý si mám být jist. Pánové nahoře, já už to lejstro spálil, už jsem si kufry zbalil, správcové vrátil klíč. Pánové nahoře, uctivě se vám klaním a zítra vlakem raním odjíždím někam pryč. Co už jsem na světě, viděl jsem zoufat matky nad syny, kteří zpátky se nikdy nevrátí. Slyšel jsem dětský pláč a viděl jejich slzy, které snadno a brzy se z očí nestratí. Znám vaše věznice, znám vaše kriminály, i ty, kterým jste vzali život či minulost. Vím také, že máte solidní arzenály, i když jste povídali o míru víc než dost. Pánové nahoře, říká se, že jste velcí a na věci to přeci vůbec nic nemění. Pánové nahoře, na to jste vážně malí, abyste vydávali rozkazy k vraždění. Musí-li války být, běžte si válčit sami a vaši věrní s vámi, nás nechte být. Jestli nás najdete, můžete klidní být. Střílejte, neváhejte, my zbraň nebudem mít. Nebudem mít. Nebudem mít.